Tak ještě jednou vítejte zpět. Davidova prezentace byla velmi přesvědčivá. Já už tady s námi ve studiu vítám pana Lubo Kristka z Národního centra průmyslu 4.0. Lubo Kristek nám přišel říct, jak na to, jak digitalizovat, kde začít, kdo firmám pomůže, kdo jim nabídne nezávislý expertní pohled na jejich firmu a na kroky, které by mohli udělat. Lubo Kristek je autorem nástroje pro analýzu digitální zralosti Národního centra průmyslu 4.0, online digi auditu a digi e-checku a poví nám, jako přišlo mi, že z té prezentace Davida Navrátila už jako nebyla úplně otázka, jestli digitalizovat, jestli jako být či nebýt, ale že vlastně otázka už dneska zní, už jste začali, anebo kdy teda hodláte začít, aby vám ten vlak neujel. Lubo, předávám vám slovo. Je to tak, děkuji, Jitko, dobrý den. Kromě té otázky, jak začít, respektive kromě té otázky, tedy kdy začít a proč, je taky otázka, jak začít, jak digitalizovat chytře. Ještě předtím, než se na to podíváme, jak my doporučujeme na Národním centru z různých výzkumů a statistik, které ty transformace se daří a které ne tolik, jak na to jít chytře, se můžeme podívat i na to, co vlastně digitalizace znamená. Jak jste, Jitko, uvedla, děkuju za to. Já jsem z Národního centra průmyslu 4.0, bavíme se tady o digitalizaci podniku a chtěl bych tady vysvětlit krátce ten vztah. Digitalizace podniku znamená z našeho pohledu převod dat a činností do počítačových systémů. Děláme to proto, abychom ty činnosti mohli dále automatizovat, případně abychom nad těmi daty mohli provádět nějaké chytré algoritmy, které nám například ukazují odchylky, upozorňují nás na problémy a tak dále. Když se bavíme o průmyslu 4.0 nebo o té vizi průmyslu 4.0, tam se bavíme vlastně o výrobě, která je s tím počítačovým světem, s těmi systémy úzce svázaná. To znamená, chceme využít výhody těch počítačových systémů v naší výrobě, abychom jednak dokázali rychle reagovat na nepředvídatelné situace, abychom dokázali na ty nepředvídatelné situace reagovat, případně flexibilně změnit například výrobní program. To je průmysl 4.0. A bavíme-li se o průmyslu 4.0, je také potřeba si říct, jak toho docílit, jaké technologie využít k tomu, abychom takovou výrobu budoucnosti byli schopni realizovat. Ty technologie průmyslu 4.0 řadíme do čtyř hlavních skupin. Jedny nám ten průmysl 4.0 umožňují. To jsou to technologie, které umožňují konektivitu, přenos a uchování dat, vyšší výpočetní výkon. Nad takto uloženými daty můžeme spouštět analytické a inteligentní nástroje, například strojové učení nebo umělou inteligenci. Ve chvíli, kdy ta výroba už je z velké části řízená z počítači, potřebujeme také nějaká lepší rozhraní, aby si ten člověk mohl povídat s těmi stroji. Tam se řadí například virtuální rozšířená realita nebo nějaké chatboty, případně robotická procesní automatizace. Abychom mohli ty chytré výrobky vymýšlet, potřebujeme také pokročilý engineering a pokročilé výrobní technologie, jako je 3D tisk, kolaborativní robotika. To znamená, my chceme digitalizovat podnik, abychom na základě těch dat a činností v počítačových systémech mohli implementovat výrobu podle průmyslu 4.0 prostřednictvím těch technologií. Tak vím, že už jsme slyšeli několik informací a důvodů, proč digitalizovat. Já přidám ještě jeden náš z Národního centra. Proč musíte začít digitalizovat? No, protože většina firem už začala. Svaz průmyslu a dopravy sleduje počet firem s definovanou digitalizační koncepcí, či plánem digitální transformace. A zatímco v roce 2020 jich bylo 42%, v roce 2022 už jich bylo 54%, to znamená víc než většina. Zajímavý ukazatel u každé inovace a u každého zlepšení je takzvaný bod zlomu. Bod zlomu je okamžik, kdy je nějaká inovace už běžnou součástí, řekl bych, průmyslové reality. U každé technologie, u každého nového výrobku nebo nového vynálezu platí, že firmy, které ho aplikují jako první, mají největší komerční benefit. Nejvíce z toho těží a získají nějaký konkurenční náskok. Následuje druhá a třetí vlna až do chvíle, kdy víc než polovina toho daného segmentu už má
má obdobnou technologii nebo proces zavedený. V tu chvíli ty firmy, které do toho vlaku naskočily pozdě, už jsou nuceny investovat a nemají z toho žádný benefit oproti konkurenci. Hrajou nahoněnou, dohání ten svůj technologický dluh, by se dalo říct. Pro velké podniky to platí, nebo pro velké podniky nastane tenhle ten bod zlomu s ohledem na digitalizaci za 3 až 5 let. Pro ty malé a střední očekáváme ten bod zlomu, kdy bude mít víc než polovina vašich konkurentů, už bude z digitalizace těžit, za 7 až 9 let, což se zdá jako dlouhý horizont. Je potřeba k tomu ale dodat, že v případě, že se bavíme o velkém digitalizačním podniku, jako je třeba výměna celého ERP systému, to je informační páteře vaší firmy, takový projekt trvá běžně 1,5 až 2 roky. A za ty 2 roky v podstatě přejde do produkce a uživatelé se s tím teprve začínají zžívat, učí se, osvojují si nové praktiky a politiky. To znamená, ten skutečný benefit přijde zhruba za další 1 až 2 roky. To znamená, když dneska začnete přemýšlet o tom, jak budete vaši továrnu, váš podnik digitalizovat a inovovat, když to bude to velký projekt, můžete očekávat ty výsledky za nějaké 4 roky. To znamená, a pak už bude jenom chvilka, než už to bude mít každý. To znamená, digitalizace, víme, je to běh na dlouhou trať, nicméně je potřeba začít, řekl bych, dnes. Ta dobrá zpráva s ohledem na digitalizaci je, že je to čím dál snazší. Ty nástroje dozdrávají, ta technologie už je zajímavá i pro malé a střední podniky. Příkladem takových usnadnění implementace digitalizace jsou například uživatelsky přívětivé platformy. Jsou to takové nástroje, které se dají snadno nasadit. Případně vznikají i malé firmičky, které vám s tím pomohou, takzvaný Lean Integrators. Dalším důvodem je snadný vývoj aplikací, to znamená, už v dnešní době máme systémy s nízkou až nulovou potřebou něco programovat. Jsou to takzvané low-code, to no-code platformy, kde i zkušený uživatel si dokáže třeba vymyslet jednoduchý skript, který za něj například přesune každý e-mail od zákazníka do správné složky a pošle upozornění kolegovi. Další charakteristikou těch nástrojů, které dneska vznikají, je škálovatelnost. Ty aplikace, které jsou provozovány v tom cloudovém prostředí, jsou vyvíjeny jako rychle rozšiřitelné. To má ten benefit, že vy můžete za relativně malý poplatek postavit malou aplikaci, která pokrývá jenom třeba jednu pobočku nebo jeden obchod. A ve chvíli, kdy se digitalizace v tomto ohledu osvědčí, můžete rychle škálovat, to znamená dokoupit kapacitu, navýšit vlastně objem těch transakcí a nevyhodíte nic z toho, co jste použili pro tu úvodní pilotní fázi. A dalším takovým benefitem dnešní doby jsou právě dostupné příklady z praxe, jako jsou 5G testbedy, ERP a MES systémy v cloudu a další technologie, které už si dneska můžete prohlídnout a sami posoudit na reálných příkladech, jestli je to pro vás to vhodné. Doplněné to ještě o success stories, kdy vlastně například naši partneři nebo členové Národního centra jsou leckdy ochotni se podělit o informace o tom, jak jim daný projekt pomohl. Doufám, že jsem vás přesvědčil, že chcete začít a zajímá vás teď, jak a kde začít. My doporučujeme, je to i na základě statistik, se to ukazuje jako nejlepší postup, sednout si, zamyslet se a definovat si tu vaši vizi budoucího podniku. Definovat si tedy, jak byste chtěli fungovat, až budete digitalizovaní, co jsou ty vaše klíčové přínosy, v čem se chcete zlepšit a ideálně tyhle ty klíčové přínosy ohodnotit nějakou prioritu, abyste věděli, na co se zaměřit během té implementace digitalizačního plánu. Potom si uděláte digi audit, to znamená, podíváte se na to, kde jste dnes, jak si stojíte třeba z pohledu digitální zralosti jednotlivých činností firmy. To znamená, vy máte tu vaši vizi, kam se chcete dostat, máte i ten váš aktuální stav a ze znalosti těchto dvou informací si nakreslíte nějaký plán digitální transformace, nějakou cestičku, jak se tam dostanete. Navíc díky těm přínosům můžete i vyhodnocovat průběžně, jak se vám daří ta jednotlivá indikátory KPIčka zlepšovat.
Tak, jak na to jdeme my? V podstatě na Národním centru jsme vyvinuli takzvaný DigiAudit, což je technologicky nezávislá expertní metodika, která vám pomůže projít ty tři základní kroky, které jsem nastínil. To znamená určit motivace a priority pro digitalizaci, zmapovat digitální zralost vašich činností a díky tomu určit ty oblasti vašich činností s největším potenciálem pro digitalizaci. Ta metodika má tři stupně analýzy. Máme takzvaný digiček, což je takové rychlé seznámení s námi, kdy v podstatě my ukážeme, jakým způsobem na tu digitalizaci firmy nahlížíme a co hodnotíme. To vyplnění trvá asi 10 minut. Potom máme online digiaudit. Firmy ho zpravidla vyplňují asi 40 minut až hodinku. Je to opravdu už hloubkové šetření, které probíhá online formou sebehodnocení. My vás právě provedeme těmi základními tématy. V návaznosti na to nabízíme v podstatě přes našeho poskytovatele Edych na ČVUT pro klienty spořitelny další telefonickou konzultaci v délce 80 minut zdarma, kdy my vám pomůžeme ty výsledky digiauditu, online digiauditu upřesnit, případně pomoci interpretovat, vybrat z toho to zajímavá řešení. A řekl bych tak, největší stupeň to je naší analýzy je hloubkové šetření na místě, které už zabere jeden den a je podstatně časově náročnější. Co z toho online digiauditu získáte? My vám pomůžeme vydefinovat motivace a priority, provedeme vás tím procesem definice, pomůžeme vám popsat stav a vydefinovat příležitosti. Jestliže ho chcete vyplnit, je to z mého pohledu velmi jednoduché, jdete na stránky Národního centra průmyslu, na odkaz DigiAudit, kde je nejprve nutné vyplnit kontaktní e-mail, IČO, typ průmysl a počet zaměstnanců, což jsou povinné údaje. Ty povinné údaje jsou i zvýrazněné tučně a ještě označené hvězdičkou. Potřebujeme je proto, abychom vám mohli nabídnout řešení, řekl bych, více ušité na míru a hlavně benchmark, srovnání s podobnými firmami ve vašem okolí. Dál přijde velmi těžká část, bohužel, a to je to zamyšlení, proč a kvůli čemu chci vlastně digitalizovat. Máme pro vás připravený takzvaný seznam tržních trendů, to znamená nejčastější důvody, proč ty firmy do digitalizace jdou. A jsou tam i návodné otázky, nad čím se zamyslet. Ty pracovní odpovědi si můžete zapsat volným textem, není to ovšem nutné. Nicméně na závěr tady té sekce je potřeba určit tři hlavní důvody, proč chci digitalizovat, dát jim priority. Můžeme si vybrat tři oblasti, dát jim prioritu 1, 2, 3. Jako příklad vidíte rychlost uvedení na trh, nebo kvalita, dohledatelnost, flexibilita. Velmi často firmy chtějí digitalizací řešit právě efektivitu lidí ve výrobě a reagovat tím třeba na ten postupný pokles poměru levné práce v České republice. Poté přijde další část a to je právě ten stav digitální zralosti, kdy my vás provedeme takovou mapou podnikových činností, co se v běžném podniku dělá. A pro každou tu činnost máme odpovědi na úrovni 1 až 4. Vy vyberete tu nejpodobnější realitě, pakliže tu činnost děláte. Když ji neděláte, můžete otázky vynechat. Tady v té části nejsou žádné povinné. A za to od nás dostanete do jednoho pracovního dne takovýhle výstup, kde my vám řekneme, jaká je ta vaše úroveň digitalizace, to je na příkladu ta tlustá čára, a také jaký je benchmark. My díky dlouhodobému sledování průmyslu umíme porovnat váš podnik s nějakou skupinou podniků v České republice. To vám pomůže zaměřit se na ty činnosti, ve kterých třeba nejvíc ztrácíte. A jako druhý velmi důležitý výstup je takzvaná heatmapa příležitostí. My z té kombinace toho, čeho chcete dosáhnout a toho, kde jste dneska, odvodíme ty slibné příležitosti, ten potenciál. Funguje to tak, že ty činnosti nebo oblasti, které nejsou relevantní, případně už jste je dosáhli, jsou zelené a potom čím teplejší barva, tím spíš se v dané činnosti bude nacházet nějaký projekt, který když realizujete, tak vás nejvíc posune právě v těch vašich prioritách.
Díky tomu hodnocení získáte jednak ten strukturovaný pohled na digitalizaci, protože řada firem v dnešní době nějak digitalizuje. Nicméně digitalizovat správně znamená cíleně a plánovaně inovovat podnik s využitím moderních technologií. A díky té heatmapě se můžete zaměřit na relevantní příležitosti. A co dál, když máte tu zprávu, tak jak jsem říkal, můžete si sjednat zdarma telefonickou konzultaci, videohovor na 80 minut a my vám pomůžeme jednak ty výsledky interpretovat a dál můžeme poskytnout konkrétní tipy na technologie, které už je v dnešní době možné zavádět. Případně, pokud byste spíš potřebovali pomoc s tou částí vize, poskytneme nějaké podklady pro strategické workshopy, sledujeme renovované poradenky, sledujeme program Manufacturing Lighthouse Network z Evropy, platform Industry 4.0. Dalším benefitem nebo činností, kterou pro vás můžeme udělat, je propojení s vybranými partnery Národního centra, nejčastěji poskytovateli technologií. Nicméně k tomu, abyste mohli skutečně využít všech výhod Národního centra průmyslu, doporučuji silně stát se členem Národního centra. Praktické zkušenosti z toho digiauditu, ještě něco navíc. Jedním z nich je osvěta. My během těch našich konzultací dokážeme dovysvětlit spoustu výhod digitalizace a nasměrovat vás správným směrem. Takže nezbývá, než trošku navnadit, jestli si to chcete vyzkoušet. Digiček pro seznámení i online digiaudit nabízíme na našich webových stránkách. Digiček pro vás vyhodnotíme za 2 minutky. Lubo, děkujeme za velmi podrobný a vypovídající návod na to, jak začít. Takže s digitalizací našim českým podnikům pomůže Národní centrum průmyslu 4.0, což já tady mám napsáno, že je to, abych upřesnila, odkud tady Lubo Kristek k nám přišel, je to technologicky neutrální a otevřená akademicko-průmyslová platforma, která propojuje inovační lídry, výrobní i technologické firmy, univerzity, výzkumné a oborové organizace, stát, média a pomáhá vytvářet optimální prostředí pro udržitelnou budoucnost. A Česká spořitelna je hrdým partnerem Národního centra průmyslu 4.0 a Lubo Kristek je naším milým hostem. Já bych možná ještě upozornila a může pro vás být zajímavé, že Česká spořitelna v rámci právě podpory technologické transformace firem a zvyšování přidané hodnoty v našich firmách se vlastně spolupodílí na vývoji tady tohoto digitálního online nástroje na analýzu digitální zralosti firmy. A i jak už Lubo zmínil, snažíme se vám opravdu doručit jednoduché, přístupné a levné nástroje, které vám pomohou zorientovat na vaší cestě digitalizace a nasměrují vás s tím správným směrem. Takže tento digitální audit, který jste tady slyšeli zmíněný, si můžete zcela zdarma okamžitě vyzkoušet po skončení našeho pořadu. Odkaz na tento online digiaudit najdete přímo na stránce našeho dnešního vysílání. Přesměruje vás na stránky Národního centra průmyslu 4.0, na kterých si již budete moci vybrat digiíček anebo hloubkový digiaudit, ze kterého získáte daleko sofistikovanější informace, ale také vám zabere o něco více času. Zpráva z DigiEčku i z Digi Online Auditu vám přijde do 24 hodin do e-mailu a pokud budete mít zájem, můžete si skrze své bankéře sjednat již zmíněnou online konzultaci a interpretaci zprávy z online Digi Auditu zdarma tady s Lubo Kristkem, poradcem pro průmysl 4.0. Lubo, my nyní půjdeme rovnou na konkrétní příklady z praxe, protože ty budou, věřím, pro naše diváky nejzajímavější. Takže jsme, nikam neodcházejte, my jsme za chviličku zpátky a budou se nám připojovat opravdu konkrétní příklady firem, které digitalizací prošly. Už za chvíli.